to ožmo nebo. Já vím, co je za zvíře, to je ono. Dozadu. Jo, sodáš, vole. Ty jsou za šutrem. Kde je ten kámen? Běhá za tím stromem. No to těžko teda, hoku. Celou dobu je tady. Prosím vás, pane rozhodčí, jo, tak my to posuneme, abyste se neposral. To neřekli. Ne, jenom to ruku. Nesmí se tam žádný nádoby. Ty vole, neřekli jako. No, tak ale to řekni, a ne. A vy měníte furt pravidla, to ne, to se neřeklo, a to si vejdi, jen do rukou to brát. Jen do rukou to brát. Ne, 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 nesmíš to dávat. Hele, jdu jo, do rukou, nebo do kapes. Nesmíte to nabírat do kapes, nikam larva, skákej jenom do rukou. Ručičky. Jenom ruce, pasičky, to znamená, oslíka, oslíka nemáme. Hovaro, no hovasky, ne, prostě si to zalehli. Dobrý, jo, čoj. Takže, přátelé, připravte. Pavko, ty jdi úplně strdel. Ale on je soutěží, ne? Právko tam nemusí bát. Co, kde ten stábete? Tady. Já si myslím, že největší hlad může mít z té farmy do propě, ne pro tu potravu. Asi... Tak to házíte, pak jsem to kolíš pěkně.